Jirko, dnešní utkání s Příbramí jste prohráli o jediný gól, 2-1. Jak si to utkání viděl? Tak byly to dva rozdílné poločasy, kdy první jsme odehráli, když to řeknu, i když jsme prohráli, tak říct to můžu, si myslím, že jsme odehráli hodně dobře a nevyužili jsme šance, které byly hnedka na začátku utkání, kde jsme měli 3-4 rohy, 2-3 zakončení a byly to i šance. Celý ten první poločas jsme měli, si myslím, hodně pod kontrolou, jak herně, tak intenzita dobrá a říkám, byly tam i šance a vlastně jsme špatně nastoupili do druhé půle, ten druhý poločas jsme odehrali celý špatně, nebo špatně, ne tak jako první, nenavázali jsme na ten výkon a myslím si, že jsme měli špatně postavené hřiště, postupem času, že jsme znervoznili, pak jsme házeli trošku zodpovědnost jeden na druhýho a vlastně Příbram nám dala druhý poločas ze dvou střel, dva góly a to jsme hloupí asi sami. Za první nevyužití šanci první poločas a vlastně i standardku musíme obránit, prostě možná byla hloupá a dneska jsme si zápas prohráli sami. Vy jste šli do vedení krátce po začátku prvního poločasu, jak moc vás mrzí, že jste nevyužili ty šance z prvního poločasu a nešli do vedení dřív? Jasně, kdyby to bylo poločas 1-2-0, tak ten druhý, kdyby jsme přišli v 53. je to 3-4, ale na to se nehraje teďka na kdyby a i ten první gól vlastně nás měl posunout ještě dál a my jsme za dvě minuty dostali vyrovnávací gól, takže tohle nás asi poznamenalo i do další části toho zápasu a pak už jsme to nedokázali dostatečně nakopnout, aby jsme s tím výsledkem i výkonem něco udělali. Byl podle tebe ten rychlý vyrovnávací gól Příbramy rozhodující v tom dnešním utkání? Asi na obě strany, jo, protože je to nakoplo a nás to trošku utlumilo, ale říkám, celý ten druhý polčas jsme se do toho nemohli dostat a vlastně od začátku druhé půle jsme to nebyli my jistý první. Jste ve vedení Fortuna Národní ligy, jste na prvním místě, máte 4bodový náskok ještě před koncem 21. kola, tak jak těžké je udržet ty nervy na úzdě? Tak před tímhle zápasem bylo 10 kol do konce, ta jedna třetina, je to ještě strašně dlouhý a boduje ve hře hodně, takže samozřejmě by bylo fajn projet to bez ztráty, ale jestli přišla teď a přišla včas, tak my se z ní musíme co nejvíc a nejrychleji spoučit a je hodně bodů a hodně zápasů ještě ve hře, takže máme co napravovat a jsme pořád první, takže jedeme dál. Příští utkání vás čeká na hřišti Brněnské Líšně, tak jak to utkání vidíš, jak vnímáš Líšeň jako soupeře? Jo, tak je to těžký zápas. Líšeň je doma nepříjemná, pro nás venkovní prostředí tam není úplně příznivý taky, ale my na tohle nehrajeme, jestli chceme postoupit, tak my můžeme rozlišovat doma a venku a říkám, fotbal hrát umíme. A říkám, když z toho nevypadneme takhle hloupě jako dneska a budeme obezřetní vzadu a budeme proměnit to, co máme vypracované, tak bychom to mohli zvládnout. Jirko, děkuju moc za rozhovor, ať se daří. Není za co.